Krásný den ve společnosti prvních únorových bystřických minut. Připravili jsme pro vás opět dvě reportáže. Každoročně podporuje obec Bystřice sportovní, kulturní a spolkové aktivity svých obyvatel. Nejinak tomu bylo i letos. O grantech z obecního rozpočtu jsme si povídali s jedním ze členů grantové komise, paní Irenou Ondraškovou. Do 2. únorového dne měli čas podat své žádosti zájemci o granty z rozpočtu obce Bystřice. Na úřadě se jich sešlo 49. Vůbec nejvíce v historii. Týkali se těchto oblastí. Je tam sport, je tam kultura, je tam činnost spolku a je tam i charitativní činnost. Většina předkladatelů žádostí patří ke stálým a osvědčeným žadatelům. Mezi nováčky jsou letos především fyzické osoby. Ty projekty se každoročně mění, třeba stejná organizace jeden rok dá třeba jeden projekt a druhý rok dá úplně jiný projekt, ale jsou i projekty, které se opakují, které jsou stabilní. Obec se rozhodla na podporu sportu a kultury uvolnit letos 800 tisíc korun. O 200 tisíc více než v loni, což představuje dosud nejvyšší nárůst grantových financí. Vesměs se jedná o organizace, které působí na území obce Bystřice. To jsou třeba sdružení rodičů a přátel škol, jak polské, tak české, tak mateřské školy. Potom to jsou církevní organizace, potom jsou to organizace, které třeba poskytují sociální služby typu Cheval. Potom tam jsou organizace... Jako je třeba PZKO, Svat zahradkářů, rybářů, holubářů, takže i ty menší spolky, taky na činnost souboru. Grantová komise se letos nepotýkala s chybně vyplněnými formuláři. Důvodem vyřazení žádostí nebylo ani jejich opožděné podání. Jediná žádost byla vyřazena proto, že už to byla čtvrtá žádost dané organizace. Pětičlenná grantová komise tento týden rozhodla, že doporučí radě a zastupitelstvu schválit udělení grantů pro 47 žádostí. Konkrétní údaje se dozví, až teda projde toto radou obce a rada obce, jak jsem říkala, doporučí ty jednotlivé částky ke schválení zastupitelstvu obce a zastupitelstvo obce schválí jak částky, tak smlouvy a pak jednotliví žadatelé budou písemně vyrozuměni. Obec příjemce grantů žádá kromě zajištění publicity také o dodržení stanoveného termínu vyúčtování. Byli bychom moc rádi, kdyby si všichni žadatelé znovu pročetli zásady pro poskytování grantu a konkrétně se třeba soustředili na článek číslo 10, který se týká publicity. To znamená, aby uváděli ve svých materiálech, letáčcích, plakátech, na akci, uváděli obec jako poskytovatele grantu a zároveň, aby podávali informace konkrétně tady právě na obecní úřad o konání akce, to znamená datum, taky by bylo dobré, kdyby mi posílali fotografie z akce, abychom třeba mohli informovat veřejnost i třeba televizi. Sněhová nadílka a teploty kolem nuly udělaly radost především dětem. My máme navíc příznivou zprávu také pro všechny sportovce, kteří holdují běžeckému lyžování. Vyznavači běžeckého lyžování ve zdejším mikroregionu si mohou gratulovat, že mezi sebou mají člověka ochotného pro tuto fyzickou a relaxační aktivitu udělat vše. V současné době mají ideální podmínky jak sněhové, tak technické. Momentálně se nacházíme na takzvaném trojmezí, je to Fendrině, Bystřice, Nidek. Tady jsou takzvané valčiskové pole nebo turoňové. Tady máme udělané tratě, prakticky závodní, kde se dá bruslit a jezdit s klasikou. Tyto tratě jsou propojeny s tratěma v Prašive, které jsou taky udržované a ty zase se napojují na tratě, které jsou udělané kolem vodojemu ve Vendrini. Takže cirka máme asi těch 15 kilometrů máme trati, které jsou spojené. Další tratě jsou v Bystřici naproti bowlingu. Je to louka za Hluchovkou, kde je ujeté kolečko asi 500 metrů. Když nastoupí v Bystřici, v Vendrini nebo v Nitku, tak si projedou, všechny tratě si projedou tady za jedním
tahem. Stěžovat na nedostatek tratí si tak příznivci tenkých prken nemohou. Navíc v případě úbytku sněhu budou mít připravenou další trasu směrem na Kolibiska, která je záložní a zatím neupravovaná. V případě, že tady není sníh, tak máme připravené na Kolibiska, máme připravené asi 7 km trati, perfektní cesty, které prakticky musíme toho skutra vždycky zavést autem, ale pak na místě ten sníh se tam drží až do konce března. Tratě připravuje pan Sikora strojem, některé na klasiku, jiné na skate. V našich podmínkách je to, na klasiku si uděláme tratě, máme na to takzvané kopita, kde je stopa vytlačena do sněhu, ideálně máme originál stroj, který to jako provadí tu stopu podle FIS parametrů. No a na skate, bruslení, tam si tu stopu musíme udělat své pomoci a to je tím, že tím skutrem ujedeme tu trať v šířce, řekneme 10 metrů, no a pak ji protahujeme pletivem, takovým ramem se sitem, kterým to srovnáváme, aby tam nebyly díry nebo nějaké hrbolky a tím prakticky dosáhneme toho, že ta trať je obdobná, aby se to ujížděl rolbou. No je to nakladné na benzín, na tu strojovou techniku, protože ta rolba má daleko větší záběr, ale ten tým skutrem je to, taky se to dá udělat, jenom že to stojí čas a prostředky, které musíme do toho vložit. Prostředky z pokladen 3 obcí sdružených v rámci mikroregionu, tedy Nýtku, Bystřice a Vendrině, k dispozici jsou. Tratě jsou profesionálně upravené, jen je využít. Třinecký oddíl běžeckého lyžování má v plánu uspořádat 14. 2. února krajský závod ve všech kategoriích, takže zveme veškeré příznivce z okolí, veškeré školy, které tady jsou, budou pozvány, dostanou propozice, takže určitě, když ten sníh vydrží, tak ty závody se uskuteční. Závody chystá i Bystřice, a to v pátek 13. února, kdy na louce pod bowlingem proběhne od 17 hodin tradiční běžecký memoriál Jaša Konderly, na který jsou zváni všichni příznivci běžeckého sportu. Jen díky obětavosti lidí mohou vyznavači běžeckého lyžování vychutnávat po bídných letech pohyb v zasněžených stopách. A přesto se najdou lidé, kteří zdá se nemají pro zimní sporty pochopení. Takže tam dělají různé škody, například tady vzadu nám někdo pojezdil terénním autem, že prašivá, tam lidé na koních, co jezdí, tak mají cestu 5 metrů širokou, ale oni jdou středem, jdou tou stopou, že prakticky jsou takové okamžiky, které jako některým lidem vadí, no bohužel my s tím nic nenaděláme, je to v každém člověku, jaký má k tomu přístup. Čas se naplnil. Díky za vaši pozornost a za týden u nové porce záběru z Bystřice a okolí na viděnou.